Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem členkou ODS. Nestydím se za to, naopak. Jsem hrdá na to, že jsem již 15 let aktivní členkou ODS. A i když byly momenty, když jsem vážně přemýšlela, zda to má ještě smysl, zůstala jsem. Ne proto, že bych od strany něco potřebovala. Ne, prostě jenom jsem to nechtěla zdávat bez boje. Je to pár měsíců, co mě někteří spolustraníci požádali, zda bych nekandidovala ve volbách do poslanecké sněmovny. Upřímně se přiznávám, moc se mi do toho nechtělo. Přesto jsem tu výzvu vyslyšela, postavila jsem se k úkolu čelem a aktivním přístupem sobě vlastním jsem objela města a vesnice, mluvila jsem s občany, naslouchala, komunikovala, vysvětlovala. A i když volby dopadly tak, jak dopadly, všichni víme, já osobně jsem získala přes 1000 preferenčních hlasů a přeskákala několik svých kolegů na kandidáce. A to vše v kraji, kde hejtmanství patří komunistům. Kolegyně, kolegové, čekají nás eurovolby a na podzim ještě důležitější komunální volby a někde také jako u nás v Lounech i senátní. Ani jedny si nemůžeme dovolit podcenit. Někde jsem se doslechla, že snad vlastně už nemáme prakticky co ztratit. Ale opak je pravdou. My můžeme ztratit úplně všechno. Můžeme ztratit historii strany, jediné tradiční pravicové strany v Čechách, která vrátila této zemi demokratické tradice, vybudovala funkční tržní ekonomiku a postavila nade vše občana a jeho svobody jako základní kámen moderní demokratické společnosti. Jako jediná pravicová strana v Čechách se můžeme opřít o silnou zeď vás, nás, tisíců členů, zastupitelů, starostů, místostarostů, učitelů, podnikatelů, studentů a tak dále. Vy všichni věříte, my všichni ve stranu věříme a chceme pro ní pracovat. Ale musíme zabojovat. To, že jsme prohráli volby, neznamená, že si teď dáme ruce do klína a počkáme na další volby. Teď teprve to začíná. Poučme se z chyb, ale už prosím vás, vyražme na novou cestu. Zvolili jsme si nového předsedu, místopředsedy. Ti budou muset sestavit jasnou strategii a definovat srozumitelné cíle a zároveň samozřejmě i kroky, které povedou k jejich naplnění. V té souvislosti však nastavit ale takový systém komunikace, dovoluji si zasunout poznámku, který doteďka chyběl, abychom skutečně do té diskuze vtahli každého našeho jediného člena. Ten pak bude víc ochotný vysvětlovat naše kroky dál občanům, voličům. Musí i nadále platit to, co je zakotveno v našich stanovách. Základním článkem je, bude muset být místní sdružení. Nejenom úzká skupinka kohosi, kdo něco zařídí nebo umí zařídit, prostě to řídí. Naši kandidáti do eurovoleb, starostové, místostarostové, senátoři, v jejich úsilí o obhajobě nesmí zůstat sami. Nesmíme se zaměřit jenom a pouze na kritiku nově se budující vládní koalice, i když to samozřejmě bude jedním z našich cílů. Musíme aktivně vystupovat, pokusit se dostávat co nejvíce do médií, komunikovat navenek, ale samozřejmě i dovnitř základny. Do předvolební kampaně musíme zapojit širokou členskou základnu. Jsou to úkoly, které si musíme dát pro následující roky. Já pevně věřím, že nezůstane jenom u diskuze zde na kongresu. Je potřeba aktivní přístup. A protože i já vnímám politiku jako službu, ráda bych chtěla podporovat a slibuji, že budu podporovat naše aktivní členky, naše starostky, zastupitelky, podnikatelky, úspěšné zaměstnankyně. Ostatně my jsme se již začali aktivně potkávat a diskutovat o našich úkolech a vizích. Dámy a pánové, jen tak získáme ztracenou důvěru občanů. Buďme aktivní, pochybujme, ale ptejme se. Komunikujme, naslouchejme a vysvětlujme. Samozřejmě je jednoduché opustit stranu v době krize a přidávat se k ní v době úspěchu. Ale takoví členové nejsou vítáni. Nejsou pro nás přínosem. Dámy a pánové, přínosem jste vy tady. Děkuji.